Ne, nemusí. Máme demokracii, jestli si vzpomínáte, takže se nějak domluvte. Ahoj, mami. Bych ti chtěla říct, že jsem těhotná. Cože? Jo, já nejsem těhotná. S kým bych asi tak byla těhotná? S akademiky pohovoříte 30 minut a potom se musíme urychleně přesunout ke sněmovně. Ručí Kosičková, váš nový osobní ochránce, bude s vámi moci být na místech, která jsou pro muže jaksi neúplně vhodná. Prosím vás, puste vodu. Děkuju. Já jsem prostě chtěla jít normálně ven mezi lidi jako dřív. Co je tohle? Bota. Našel jsem ji. A ten zbytek taky. Já jsem Petr. Kateřina. Já jsem, abych tak řekla, lékařka. Máma je pryč? Máma, mě nemluv! Musíš se pohnout dál, tati. Pěkná, kdo to je? Nevadí ti, že chodím vždycky takhle pozdě večer? Ne. Vůbec se mi od tebe nechce zpátky. Kateřino? Jste kolegyně? Zbláznila jste se! Uvědomujete si, co to děláte? Ty jsi chtěl vědět, kdo já jsem. Tvůj táta chce prej chodit s mojí mámou. Jo? Já jsem slyšel, že je to naopak. Docela jsem tě zase vás poznal. Uvidíme se ještě někdy.